kvaky, kvak. Tak do toho. Šš, ať uděláš cokoliv, nevzbuď ty kočičky. Ani muk. Fajn, tak jo, jo, je pryč, potkáme se tam. No ne, cože? Opravdu? Moje mapa v kočkolitu? Fuj. Dortíku, vidíš to? Dortíku, Dortíku. Dortíku, čekali jsme na tebe. A vidím, že jsi přivedl přátelé. Ale my nejsme přátelé. Ne, spíš partneři, myslím. Je trochu odměřený, upřímně řečeno. Fascinující. Ano, Dortíku, tvá hračka. Štěňátko, pískot oddanosti, písk, písk. Má vzácná věcička? Ne, smiluj se. Překul se. Poprost. Dost, nebudu přihlížet zatím, co zde ponižujete toho hrdého tvora. Tancuj. Já vás varuji. Teď, dámo, dámy, budete čelit zlobě prince Ivandoua. No, co? No, dokonalý styl boje v džungli. Ber ho! A teď ho doráš! Sire, vzpomeňte si, spící drak! Když se naučíš tohle, může ti to zachránit život. Hodný kluk, hodný, no ano, ano. Dortíku, přines! Miau! To je má jediná památka na mámu. Hráli jsme si spolu tak šťastně. Než jsem se ztratil v temném srdci džungle, kde jsem si během doby sám vytvořil temné srdce. Nikdy neukazuj slabost. Třetí pravidlo džungle, lesa nebo tak něco. A bravo, prošel si poslední zkouškou. Nyní jsi dokonalý válečník džungle. Teď si sundej bederní roušku. Co teď? Hned teď. Fuj, teda já trochu to páchne. Přijímám tuto velkou čest. Ano. Elnoji! Kupředu, sire. Skutko, Berti. Mám vám pomoct sundat si tu roušku? No, to tedy ne, je to čepec válečníka. A co tak? A když to musí být?